Pylová zrna jsou mikroskopické samčí pohlavní buňky rostlin a jsou velmi rozmanité, stejně jako rostliny, ze kterých pocházejí. Mají různé velikosti, tvary a také barvy. Většinou je pyl žlutý, oranžový nebo bílý. Můžeme však nalézt i pyl červený, například u chřestu, sněženky nebo některých pcháčů, modrý třeba u plicníku nebo černý u máku vlčího. Pylová zrna větrostupných rostlin se šíří větrem a proto jsou drobná a lehká, například pyl břízy, lísky nebo trav. Také pylová zrna jehličnanů se šíří větrem a přestože jsou velká a těžká, díky dvěma vzdušným vakům na každém pylovém zrně jsou schopné šířit se desítky kilometrů. Pylová zrna hmyzosnubných rostlin mají povrch často lepkavý nebo ostnitý, aby se co nejlépe zachytila na těle hmyzu. Na povrchu pylových zrn jsou kromě výrůstků také kulaté nebo čárkovité stenčeniny či otvory, kterými pyl může klíčit, když se dostane na bliznu. Díky klíčení pronikne až k vajíčku v semeníku a může s ním splynout. Podlouhlým stenčeninám ve stěně pylových zrn se říká kolpy, kulatým póry a kombinovaným kolpóry. Rozmanitost pylu si ukážeme u skupiny běžných rostlin, které právě teď kvetou. Protože pylová zrna jsou mikroskopické objekty, podíváme se na ně optickým a elektronovým mikroskopem. V květnu a červnu potkáváme venku nejčastěji pampelišky, rostoucí v městských trávnicích nebo na kulturních loukách. Jejich výrazná žlutá květenství, zvaná úbor, jsou složena z mnoha drobných pětičetných kvítků. Svým tvarem představují ideální přistávací plochu pro včely a brouky všech velikostí. Každý jednotlivý květ má dlouhý jazykovitý výběžek, který vypadá jako žlutý paprsek. Tyčinky v každém květu srostly v trubičku, kterou prochází blizna, na konci rozdvojená. Pyl pampelišek je ostnitý a je pokrytý lepkavými kapičkami, aby se co nejlépe zachytil na těle hmyzu. Každé pylové zrno má tři kolpóry, které však nejsou přes ostnitý povrch téměř vidět. Podobně utvářený květ mají roztomilé sedmikrásky, patřící do stejné čeledi jako pampeliška. Rostou v nízce sečených trávnicích a na sešlapávaných místech. Okrajové jazykovité květy jsou bílé, středové trubkovité jsou žluté a plné pilu. Pilová zrna sedmikrásek jsou také ostnitá, ale jsou menší a nemají povrch tak složitě členěný jako pil pampelišek. Na břehu řeky Svratky kvete rozrazil. I Vítězslav Nezval si všimnul rostliny s jasně modrými květy, kterou najdete v trávnicích a na loukách. Rozrazilů se u nás vyskytuje přes 30 druhů. Asi nejznámější je rozrazil rze kvítek, který se pozná podle lodyhy s dvěma řadami chlupů. Má čtyřčetné květy se dvěma tyčinkami. Bílá pilová zrna jsou zavlhka kulovitého tvaru se třemi kolpami. V elektronovém mikroskopu, kde se pylová zrna zobrazují vysušená, vidíme dlouhé kolpy velmi zřetelně. Na živinami bohatých místech, často blízko lidských sídel, ale i na okrajích lesa, můžeme potkat vlaštovičník větší. Rostlina po ulomení roní oranžové mléko, dříve používané k léčbě bradavic. Vlaštovičník je jedovatý a využívá se pro různé léčebné účely. Má žluté čtyřčetné květy a větší množství tyčinek. Pylová zrna jsou ve vlhku téměř kulovitá a mají nevýrazný povrch. Díky elektronovému mikroskopu vidíme, že pyl vlaštovičníku má podobně jako rozrazil tři kolpy a jemnou strukturu buněčné stěny. Možná jste při procházce potkali kakos smrdutý. Rostlina páchne po myšině, odtud jeho druhový název. Lidově se nazývá čapí nůsek podle zvláštního tvaru svých plodů. Kakosty jsou příbuzné muškátům, patří do stejné čeledi. V růžových kvících kakostu smrdutého můžeme najít poměrně velká pylová zrna, dosahující až 70 mikrometrů. Jejich povrch má krásnou a složitou síťovanou strukturu a tři velké kolpóry. Známá jarní bylina listnatých lesů, hrachor jarní, má tyčinky důmyslně schované ve svých souměrných fialových květech. Po rozříznutí květu vidíme, že většina tyčinek je do poloviny délky srostlá, kromě jediné tyčinky nahoře, která zůstala volná. Pylová zrna hrachoru mají tři kolpóry.
Na obrázku z elektronového mikroskopu jsou kolpory dobře viditelné, stejně jako síťovitá kresba na povrchu zrna. Celý jiný pyl má ptačinec velkokvětý, rostoucí z jara na světlých místech v listnatých lesích. Bílé pětičetné květy mají 10 tyčinek s oranžovým pylem a bliznu se 3 čnělkami. Pilová zrna mají mnoho pórů po celém svém povrchu. Ze stěny pilového zrna vyčnívají malé výrůstky zvané kolumely. V drobných modrých kvících poměnky lesní jsou tyčinky schované uvnitř spodní části koruny. Abychom se k ním dostali, je třeba květ rozříznout. Pil poměnek patří mezi nejmenší pyl v rostlinné říši. Jeho velikost je kolem 7 mikrometrů, jsou tedy stejně velké jako červené krvinky. Pro jeho zkoumání nestačí optický mikroskop, je potřeba použít mikroskop elektronový. Vidíme, že pyl poměnek má v suchém stavu tvar přesýpacích hodin. Kostival lékařský roste všude tam, kde je dostatek živin a vlhkosti, blízko potoků, na loukách i v blízkosti lidských sídel. Pětičetné fialové květy opylují zejména čmeláci. Tyčinky jsou částečně přirostlé k trubkovité koruně, proto je třeba květ rozříznout, abychom se dostali k prašníkům s pylem. Pilová zrna kostivalu jsou velká asi 30 mikrometrů, po obvodu mají 10 až 12 kolpor. Také hluchavky jsou mezi čmeláky a včelami velice oblíbené, protože nabízí dostatek nektaru a dobrý přístup do květu. Při sání nektaru se na pyl se shora přimknou 4 tyčinky s pylem. Pyl se zachytí na těle opylovače a může tak být přenesen na jiný květ. Pilová zrna hluchavek mají hladký povrch a 3 dlouhé kolpy, které z boku pilového zrna vypadají jako dlouhé zářezy. Jiné rostliny z čeledi hluchavkovité mohou mít takových kolb 6 až 8, například levandule, šalvěj nebo máta. Česnek medvědí je populární nejen mezi opylovači, ale také mezi lidmi. Listy česneku se objevují brzy z jara na vlhkých místech v listnatých lesích. Později se objevuje záplava bílých květů, ale to už jsou listy tuhé a nevhodné k jídlu. Česnek medvědí má 6četné bílé květy uspořádané v okoličnatém květenství. Pyl je bílý a pod mikroskopem vypadá jako půlměsíčky. Pilová zrna česneku mají jen 1 kolpu a velmi jemnou povrchovou skulpturu bez výrůstků. Jejich velikost je asi 40 mikrometrů. Při sbírání listů česneku dejte pozor na záměnu se silně jedovatou konvalinkou vonou. Ta má podobné listy jako česnek medvědí, nevýrůstá ale z cibulky, nýbrž z oddenku. Konvalinka také nezapáchá po česneku. V době kvetení má pak drobné bílé zvonkovité květy, které dokážou rozvonit celý les. V květu konvalinek je 6 tyčinek se světle žlutým pylem. Pilová zrna jsou stejně jako u česneku monokolpátní, tedy s jednou podlouhlou stenčeninou. Oproti česneku mají ale trochu hrubší povrch. V lesním podrostu můžete nyní spatřit také jako kořík mnoho květí. Ze spodu dvouřadě olistěné lodyhy visí svazečky květů zvonkovitého tvaru. Bílé květy jsou na konci nazelenalé. Tyčinek je 6 a jsou přirostlé k okvětí podobně jako u kostivalu. Pyl je bílý a velmi podobný česneku medvědímu, jen o něco větší. Když vyjdete z lesa na sluná stanoviště, můžete na jižní Moravě a ve středních Čechách narazit na len rakouský. Tato elegantní rostlina má velké, jasně modré pětičetné květy. Bělavý pyl vzniká na 5 tyčinkách. Je poměrně velký, dosahuje velikosti až 70 mikrometrů. Pyl je trikolpátní a má velmi zajímavě tvořený povrch. Je pokrytý pravidelně rozmístěnými kulatými výrůstky zvanými klavé. Dosud jsme mluvili o rostlinách, jejich pyl je přenášen hmyzem. Rostliny často způsoby přenosu pylu kombinují, ale většinou některý převažuje. Nyní si ukážeme několik rostlin, jejich pyl přenáší vítr. Všichni známe kopřivu dvou domů, ale možná bude překvapením, že kopřiva vytváří oddělené samčí a samičí rostliny. Pyl se nachází pouze v samčích květech, které jsou združeny do latovitých květenství. Květy kopřivy jsou velmi drobné a redukované, pyl je bílý. Pylová zrna jsou velmi malá, s hladkým povrchem a 3 malými póry. Ve vlhku jsou pylová zrna kulovitá, v vysušeném stavu smáčklá, drobné póry jsou však stále dobře viditelné.
Trávy z čeledi lipnicovité jsou velmi významnou skupinou rostlin. Je mezi nimi mnoho pěstovaných plodin, jako obiloviny, rýže nebo bambus. Pyl trav se šíří větrem a proto jejich květy nejsou nijak výrazné. Květy se sdružují do květenství zvaných klásky a ty se dále sdružují do lat nebo klasů. Květy jsou většinou zelené se třemi tyčinkami. Pylová zrna trav jsou stejná pro celou čeleď. Mají pouze jeden pór a většinou hladký povrch. Velikost je různá, od 20 do 140 mikrometrů. Největší pyl vytváří kukuřice. Pylová zrna dobře létají vzduchem a jsou zejména na jaře nepříjemným alergenem. Travám podobné jsou rostliny z čeledi šáchorovité a sítinovité. Jejich pyl ale vypadá jinak. Například ostřice chlupatá z čeledi šáchorovité, která kvete časně z jara, má pyl ve tvaru prodlouženého jehlanu a čtyři nevýrazné póry, spíše jen stenčeniny buněčné stěny. Byka ladní z čeledi sítinovité zase vytváří kulatá pylová zrna, která však zůstala po buněčném dělení spojená ve čtveřicích, takzvaných tetrádách. Pyl byky je velmi jemný a při vysušení se scvrkává, jak můžeme vidět na snímku z elektronového mikroskopu. Přestože trávy, ostřice a sítiny vypadají velmi podobně a jsou větrosnubné, jejich pyl si podobný není. Stejně jako je obrovská rozmanitost v tvarech a barvách květů, tak je i obrovská pestrost v podobě jejich pylových zrn. Naše video vás zavedlo do tohoto zajímavého mikrosvěta a tak můžeme zase o něco víc žasnout nad krásou a důmyslností přírody.